vždycky je lepší, když si lidi dokážou víc vstříc. Oni mě vyhodili. Co byste řekla na pozici organizing manager? Já ani nevím, co to je. Ale zní to dobře. Manager. Jsi pořád moje žena. Ale bydlet s tebou už nemusím, takže si seber svoje věci a jdi. Jsem to prostě zmorala. Tak proč si trápit tím, co bylo? Ty si fakt myslíš, že chce rozvedenou ženskou s dvěma dětskama? Tak někdy chce člověk všechno. Vážně jsi myslela, že bych se s někým takovýmhle mohl vyspat? Prostě to tak mělo být. Nechte moji ženu na pokoji. Jste případ. Advokát. Uklízečka, prostě žádná pohádka se nekoná. Já jsem úplně v pohodě.